Tak zdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme další video z Assetto Corsa Competizione. Dneska tady bude takový, pro mě to docela speciální, protože jdeme GT4 závod, nejsou to GT3. A jsme tady teda s Porsche 718 Cayman GT4 Club Sport. Nejspíš to bude takhle to celý jméno. Tak jo, takže my už máme tady kvalifikace, takže si tady dáme náš setup. Používám teda obyčejný agresivní setup. Dáme si tady zase nějaký palivo. 20 litříků, možná jsem mohla i míň, ale to už je jedno. Zkusíme něco zajet, já jsem GT4 závod asi ani nikdy nejel, takže to bude asi hodně zajímavý. Tak, já tady přepnu pohled, nasadím si rukavicu. A ještě jedeme teda, jak jste si mohli všimnout, já jsem si toho teda ani nejdřív nevšiml, tak pojedeme nejspíš teda v noci. Takže to bude hodně zajímavé. A jedeme tady na italské Monze. Takže to bude taky paráda. Tak, tady podpustíme. Máme skip blinker doprava, tak paráda. Jako za tmy na Monze, ještě s GT4, ve kterou jsem ještě ale nikdy nejezdil závod, tak to bude teda fakt hodně zajímavý dneska. Ale tak důležitý je zúčastnit se, ne? Bude to takový hokus pokus, protože ani nevím, kde jsou třeba brzdné pointy pro GT4, protože samozřejmě GT4 auta brzdí úplně jinak, zatáčí úplně jinak, protože nemají takový přítlak. Ale troufnu si říct, že tady to Porsche je asi jedno z nejlepších GT4 aut, co je v Assetto Corse. Tak my tady pustíme za náma to auto. Ještě máme za náma další auto. Další dvě. Tak ty taky pustíme. Tak a máme to za sebou teď trochu volný, využijeme tady toho prostoru a zkusíme teda něco zajet. Ale fakt to nebude žádná sláva. Když je to v noci, já jsem si toho vůbec nevšiml, když jsem se na ten závod zapsal, tyjo. Vůbec jsem si toho nevšiml. Yellow flag, be careful there. Uvidíme, třeba se nám poštěstí. Máme tady 24 aut v tomhle závodě. Já si myslím, že skončíme tak 24. A je, no. Tady budeme muset brzdit ještě dřív. Vůbec na to fakt nejsem zvyklý, jo. To bude jeden velký průser. Ale tak. Aspoň uvidíte, jaký to je jezdit s GT4. Ono se to fakt hodně liší, no. Není to prostě jen tak. Myslím, že jenom jednou jsem měl závod fakt s GT4 na Low Fuel Motorsportu.
na LFMku, budu říkat zkráceně LFM. A myslím si, že to bylo z BMW M4 GT4. A co si tak pamatuju, tak to auto bylo docela dobrý. Ale prostě nejlíp je hodnocený tady to Porsche. Tak jsem si říkal, že ho zkusím. Já bych se do té GT4 normálně ani nepřihlásil, ale když jsem viděl, že se to teďka jede na Monze tady v tom týdnu, tak mě to přišlo jako OK. Tak jo, jdeme na to. Naše ostrý kolo. Třeba mě to ve finále bude bavit a ty GT4-kový závody budu vyhledávat. Tady jsem přijel moc ten rantl a mohl jsem tam teda brzdit později. Tady jsem mohl brzdit víc. Ty vole, no to bude špatný. Ale pak ještě stihneme jedno kolo, takže teď si to tak jako nacvičím. No tak to jsem posral. Tak na to se ani nebudem dívat, já jsem se zadíval teďka na OBSko. OK, tak to jsem úplně posral. OK, tak dáme tady poslední, teďka mám poslední šanci. Pak už ta kvalifikace skončí. Takže naše poslední šance. Tak tady to vezmu trošku takhle ze široka, abych se mohl rozjet. Taky jsem mohl brzdit trošku později teďka. Určitě by se to auto dalo daleko líp jako nastavit, ale s tím se nebudu nějak úplně zabývat. Ani nevím, jak ty setupy jako víceméně řešit, takže... Tak máme 2,3 litru spotřebu. Tak, dobrý. To jsem jakž takž ustál. Tady dávat bacha. Tak, kvalifikace už skončila, ale nás to ještě nechá dojet. To jsem vzal teda trošku moc. Neposrat to na výjezdu, nice. Za náma teda ten Mercedes, ten na nás taky tlačí jak svině. Tak, kolik budu mít, to bude určitě přes 2 minuty. Ježišmarja, tak to je katastrofální čas, ale 2.01. Tak, trošku zvýšíme tlaky. Budeme muset.
Já si teda rychle spočítám to palivo, takže mám 2,42 spotřebu, takže OK. Závod je na 30 minut, pokud se nemýlím. Mám 2 minuty, takže pojedu 15 kol a máme teda 2,42. Takže by nám mělo stačit 37 litrů. Ježíš, to je strašný. Kolik oni mají nejlepší časy? Aha, tady se mě to nezobrazuje z nějakého důvodu, nechte se mě to posunout. No ale mají prostě, já jsem 5 vteřin za tím nejlepším, no. Takže to je prostě úplná paráda. Kolik mě to tam psalo? 37 litrů, dobře, takže dáme 38. Já to zaokrohlím na 40. Tady dám zase na jedničku, nevím úplně přesně fakt, co to znamená, jo, ale prostě vždycky dávám tady ty brzdy na jedna. Tak, a tady dám ještě teda ty pneumatiky, tak dám, kolik tam bylo, 2, 3, 4, 5, 6, tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, tak, OK. No, takže za necelý 2 minutky budeme startovat, takže jakmile budu startovat, tak se zase ozvu. Tak, my máme 20 vteřin do startu, máme všechno nastavené, ještě jsem zvýšil ty tlaky, tak uvidíme. Máme 40 litrů paliva, to by nám teda mělo stačit a uvidíme, no. Jinak jsem ještě jsem teda tady vám neřekl, to jste si už asi všimli pod tou kamerou, tak mám takový banner a to je vlastně moje hodnocení na LFMku, jo. Takže já jsem vlastně ta třída bronz, D1, to znamená, to je třída toho safety ratingu. To bylo nějaký jak kdyby zabugovaný. Tady ten start, zajímavý. Tak, zahřejem pneumatiky. Já tady vlastně objedem celý kolo, ještě že jsem dal jsem si dal trošku vyšší, víc paliva. To nám vyjde ve finále tak akorát. Jo, to bude fakt těžký závod teda. Je brutálně těžký. Třeba se dostanu o nějaký pozice dopředu, ale... Jo, jinak na tom banneru z toho LFMka můžete vidět aj jaký to je závod vlastně. Jaký jedeme. Jak se přesně jmenuje vlastně ten závod prostě, no. A to je... Box One Racing GT4 Series, GT4 Series, OK. Takže to tam vždycky uvidíte hezky pod tou kamerou, to se mně líbí. To je přímo u, kdo by to chtěl si třeba taky nastavit do svým videu, tak to je přímo na LFM stránce, na svém profilu to máte. Je tam na výběr ještě větší banner i dokonce, ve větším formátu. A já jsem si dal tady ten menší. Jo, to je takový na nic, že se tady objíždí celý kolo. Tak,
My startujeme tady vlevo a potřebujeme jet trošku dopředu. Jo, a teď už. Tak, popřejte mě hodně štěstí. Snad nebude žádná bouračka, protože jsem jel už tento týden jeden závod a měli jsme menší nehodu. Borec do mě zadu narazil a já jsem se odrazil prostě do borce přede mnou, takže katastrofa. To jsem taky natáčel a pak jsem to nakonec vypl, protože to nemělo vůbec cenu pokračovat. No. Tak, 70. A jedeme. To bude těsný, jako to je prostě Monza. Tak, tady prvních pár kol bude asi takových sebevražedných hodně. A ten už tam někoho sestřelil. Dostali jsme se nakonec na 18. pozici. Ne, že bychom tam vydrželi do konce závodu, to si nemyslím, ale třeba nám to nějakou dobu vydrží. Uvidíme, uvidíme. Za náma AMGčko o dvě setiny. Ou, to jsem přepískl. Ten do nás málo narazil zezadu. Tak ten nás předjel, tady jsem měl hroznou stopu. To byla fakt bohužel katastrofální stopa. Je stejně hustý, že vlastně ty závody v noci se jezdí takhle s zapnutýma dálkovýma světlama. A to je mazec jako jo. To jako v reálu to musí oslňovat jak svině, když se člověk podívá do zrcátka. Tak AMGčko jedno vyjelo z tratě. To jsem přehnal. Ten to přede mnou taky trošku posral. Ta pozice. Tady ty Mercedesy bychom nějak mohli třeba dát, ale podle mě mě ujedou, no. To asi budou dobří borci, jako no.
Uvidíme, uvidíme. A máme to teda na těch 30 minut, ale ono to uteče, no. A máme tady všichni teda hrozný časy. Ježiš. Co se tady stalo? On mě srazil. On do mě narazil. No určitě. Akorát já jsem teda naštěstí to nějak zvládl. Jo, tak to bylo teda vofous, no. Už jsem málem byl zase v trávě. Já jsem to pak nějak ten smyk zvládl, já se pak musím podívat na záznam. To bude hodně zajímavý. Ty vole, zase. Já mu uberu, protože já se tady s ním nemíním nějak handrkovat. Pro mě bude nejlepší, když nedojedu poslední. Valíme, valíme. A tam je před náma, nebo předtím Porsche, to je Alpina nějaká. A ta tam nebyla. Nebo to je Alpina. Alpín. Ty vole, ten to tam docela poslal. Oh. Tady. Borec se přetočil. To je ta Alpina, o které jsem mluvil. Ty vole. No, teď jsme si pomohli o dvě pozice, ale já vám díky těm bouračkám, takže to nevím, jestli máme ty vole. No a ještě začalo pršet, no tak to je ale teda výborný. Možná bych taky přezul teda. Protože určitě mi pojedem přezut, no. Já nevím. Teď fakt moc nevím, co dělat, no. Ty vole. Tady nám to úplně ujelo. Warning for exceeding track limits.
Jo, já vím, no, sorry. Máme tam žlutou před náma. To je vole, to klouže. No já bych asi fakt přezul teda. A ostatní nepřezouvaj. Já jsem se nepodíval totiž na počasí, no. A já si myslím, že to je taky mega důležitý. Se dívat tam na tu předpověď. Ale jo, oni jezdí. Přezujeme. Upřímně nevím, tady. Vet. Dáme si tam vet. Tak, jak se to dělá? Ty vole. Aha, já jsem zastavil špatně. No ty vole. Nic, máme teda. Přezouváme na... Ježiš, já se to úplně to jebo. Přezouváme teda na mokrý pneumatiky. Nebo na pneumatiky do mokra. Takže já jsem dal ještě ty... Že mě opravujou, to já nechci. No hele, já jsem fakt v tom úplně nováček, jo, v té Assetto Corse. A upřímně pit stop jsem nikdy moc jako neřešil. Tak. Tak, máme hezky do mokra, protože nám bude po zbytek závodu pršet. A teď už jedeme, valíme. Myslím, že všichni rozumní se rozhodli přezout. Ale teda, ten pit stop jsem fakt posral. Tam jsem ztratil zbytečně vteřiny, no. Tohle teda, oj bože, to klouže jak svině. Budu muset trošku opatrně, protože to teda klouže neskutečně. Ty vole. A jak vidím, tak ostatní mají taky problém, protože za mnou byl ten 21. byl asi o 2 vteřiny rychlejší a teď je o 2 vteřiny pomalejší, jo, takže myslím si, že nebudu zdaleka jediný, kdo tady má problém na mokru. Ale jde to fakt cítit tak do kolu, že to je mazec. Ale to jsou prostě nejhorší možné podmínky. Prostě ono... Prší, je tma, prostě to je...
nejhorší možný závod, co jsem mohl vybrat, tyjo, na video. Jak se za náma tvoří a jí tam mlha, tyjo, to je, je to fakt mazec. Ta hra samotná vypadá jako fakt hodně dobře, aj graficky. Se mě vážně líbí. Jedenáct vteřin do 19. místa. Pozor. A za náma je to auto 19 vteřin. My jsme teď v takové jakoby takové bublině dobré. Že máme 11 vteřin sice do další pozice, ale aby jsme něco ztratili, tak to máme 19 vteřin. To je docela dobrý. Vole. Tak tady to proklouzlo úplně brutálně teda ovšem. No vypadá to, že si opět žádný místo si nevybojuju. A skončím tam, kde jsem se umístil při kvalifikaci. Když teda teď nevím, kolikátej jsem byl v kvalifikaci. Nevím, jestli 20. nebo 21. No to se ukáže potom. A ten musí... 19. a i 18. jsou... Ne, tak jo. Jo, oni byli v pitu. No tak. Teď už jenom safe dojet prostě ten závod. A pomohl jsem si minimálně o dvě pozice. Fakt nevím, kolikátej jsem startoval. Ale ježiš, to by bylo úplně luxusní. No, už se na mě potom začíná lepit ta 18, 19 teda. 8 vteřin za mnou. Mercedes. Uvidíme. Ježíš, to jsem probrzdil, to jsem úplně posral. Tady jsem prostě ztratil tak půl vteřiny teďka. Možná i víc. V klidu, hlavně v klidu. Když to pojedu v klidu, bude to dobrý. 6,5 vteřiny má na nás, hodně jsme teďka mu nechali, jsme mu hodně přidali. Tady budu muset brzdit ještě dřív. Krásně to klouže, krásně. No, ten Mercedes, ten nás asi předjede. Ten nás teda, on nás si ten 20. dohání. To já jsem spíš asi pomalej. Aj. Oh shit, rychle. Zpátky na trať. Teď tady mají dvě auta penaltu. Takže se opět posuneme o nějaký pozice. Máme 11 minut do konce závodu, to by mohlo vyjít. Máme 16. pozici, lepí se nás Mercedes. Ten Mercedes nás v každém kole nejspíš teďka předjede. Necelý dvě vteřiny za náma. Tady jsem to opět nedobrzdil, pane bože. Se zdá totiž, že to
Mně se zdá, že to brzdí nějak hůř to auto. A ono je fakt mokro, no. Ono je fakt hodně mokro. Hlavně tady musím zabrzdit dřív. To je strašný, strašný. A máme tady další upozornění. Ty vole. Ale to klouže úplně hrozně. Nechám ho předjet. To je vole, ale ten nám dává. Tak, ten to probrzdil. On si vlastně i pomohl trochu. Ale teda to je nepříjemný, jak jdeme za ním. To teda je fakt nepříjemný. Za náma Alpina 12 vteřin a další Alpina 15 vteřin. To musíme udržet. 16. pozice. Ty vole, tady to esíčko, to je prostě katastrofa. To je zabijácký. Tam jediná maličká chyba a jsem mimo prostě. Jediná chybička. Ježišmarja, ne. Jeď a tady jsem to zase probrzdil. Takže Alpinu už máme za sebou 9 vteřin. To jsem posral jak nejvíce mohl. A něco se stalo. Alpina, nebo se to nějak překalkulovalo. Ne, teď dělám zbytečné chyby. Musím jet hodně safe. Ne, tak Alpina zase 7 vteřin za náma, takže... Dohání nás prostě strašně moc. Máme 7 minut do konce závodu. Tyjo, to prostě nebrzdí. Ne, ta Alpina nás fakt dohání. Ty vole. To, tomu autu, no, tak to teda... To je teda špatný. Tomu autu se fakt nechce brzdit vůbec.
Nevím, co se děje. Je to úplně jiný jak GT3. Už jsem s GT3 jezdil i na mokru jako, a je tohle úplně něco jiného. Mám druhý varování. Asi mě teď zase zvonil telefon, takže snad to nevadilo. Ale vůbec jsem si toho nevšiml. Necelá vteřina za náma Alpina. To není dobrý. Strašně jsem se zhoršil. Strašně. Byl trávník. Necháme ho. To jsem prostě nedobrzdil, to byla moje chyba. Nechtěl jsem na něho nabořit, naštěstí jsem nenabořil. Necháme ho odjet. Nevadí. 2 minuty 40 vteřin do konce závodu. Když nebudu dělat chyby, tak to 17. místo bychom si mohli nechat. Oh shit, no, teď mluvím o těch chybách, že ano. Ne, to je špatný prostě, to chce trénink. A budu trénovat teď čím dál víc, protože mě to fakt jako ta se to korza baví. Ale když vidím, jak jsou na tom ostatní lidi s těma skillama na silnici, tak to je prostě masec, je to fakt masakr jako no. Možná jsem měl na začátek zvolit jiný auto jako vstup do 3D GT4, netuším. Ale všichni na internetu doporučovali tady tohle, takže za mě to není jako špatný auto.
Tak a máme poslední kolo teda, co jsem pochopil. Nebo až to další bude poslední kolo, teď netuším. Že lídr teďka vyjel do posledního kola. To je ústý, jak to smykuje, tyjo. Ale palivo mě vyšlo fakt dobře, protože mám na dvě kola ještě palivo. To je akorát. Pozor. A i trošku driftujem. Teďka teda jsme byli do posledního kola. Tyjo, ten už dojel. Tak, hlavně se nenechat předjet tím 18. Poslední kolo. Jako GT4 jsou fakt složitý na to ježdění. Jako ty GT3 samozřejmě taky. Ale tady je to auto tak citlivý na všechno. Tady s tím člověk prostě musí umět úplně pracovat. To je prostě, teď to nebylo tak hrozný, tady to vyjetí. Ty vole. A je to tady. Tak a máme to za sebou. Takže 17. pozice. Teda, to byl mazec. Moc se mě teda nelíbilo, jak jsem si to posral v hodně kolech, prostě, že jsem mi nechal ujet, mohl jsem být klidně 16. Ale myslím si, že tohle je taky docela pěkný výsledek z 24, jako startovali jsme asi 23. teda. Je to možný. Já bych se chtěl teda jenom v rychlosti podívat na ten replay. Tak. To je naše auto. Mě by zajímalo, co se tam stalo. To bylo v prvním kole, nebo? Teď upřímně nevím, v jakým to bylo kole vůbec. Aha, takže on do nás nenarazil, ale já jsem se tam prostě přetočil o
O ten obrubník. Mě to úplně uklouzlo, ty jo. Jakože fakt drsně, ale. Úplně strašně mě to uklouzlo. Protože já jsem tam ani nepřidal plyn. Brzdil jsem teda asi hodně, no. To je možná taky tím. Mazec teda, no, tak. Aspoň vím. Tak jo, takže to by bylo z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, dejte like. A pokud byste chtěli vidět další takový videa z Assetto Corsy, tak mě to dejte vidět do komentářů. Tak jo, takže já se s vámi loučím a u dalšího videa zase ahoj.